Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího videa s Vendou. Čus. A dneska tady máme teda slíbenýho Banana Eats, kdy vlastně tady máme jakoby update, vánoční update, kdy tady máme jen zadarmo, ten jsem si teda už dala. Ale jako ne na sebe, ale vzala jsem si ho, takže kdybyste chtěli. A už máme dokonce i v mapách dárky, takže na ty já se těším, vždycky když jeden čapnete, tak si ho podnesete a vždycky něco dostanete. Já jsem teďko třeba sebral jednu a nevím, co jsem sebral, nebo co jsem dostal. To budou možná ty coiny. Aha. Samozřejmě doufám, že Venda bude banán, nebo já. Chtěla bys, jo. A spíš bych chtěla možná, abys byl banán ty. Proč já? Nevím. Dobře, mi to nejde, viď? Ne, o to nejde, ale je to takový větší zábava. Jo takhle, já bych spíš bral, kdybys byla ty. To je pro mě větší zábava. No tak uvidíme. Uvidíme, třeba se ti poštěstí. No, tak já si srandu. Jseš ty? To není vtipný. Což je na jednu stranu strašně divný kvůli tomu, ale mám dárek. Kvůli tomu, že vlastně málo kdy se vám povede, když hrajete hned, vlastně Venda hraje jakoby druhou hru, jo. Ale že jsme se hned připojili, tak hned, že je banán. Ano, Venda je krásně modrej. Vím, že ne. Radikal nám psal. Nejsem modrej. Sorry, červený. Radikal nám psal, že byl strašně moc hezký, že byl vlastně double banán. A vlastně jeden by byl modrý a druhý červený. Tak bohužel. To jo, no. Tady není, ale to vůbec nevadí, protože i tak je to mega cool. Já samozřejmě budu sbírat coiny jako vždycky a sakra chci být dárečku. Mám si vzít banán? Ne, já si vezmu ve tvaru banána. Vem si banán, šiopat tě vidím. Ne, ty můžeš mít banán nebo dort, no to je pěkný hnus. Ha, a víš, co bych to nechtěl? Je, že nevím, kde je dort. No, to já vím, kde je dort, a jsem u něj. Víte co, já na nějaký dort kašlu, já si půjdu vyměnit to a vezmu si toho banána. Okay. Utíct s nějakým dárkem, takže jdu tam zpátky, doufám, že tam ještě bude, protože teďka tam šlo celkem dost lidí. Samozřejmě, že už tady ne. Nikdo ti je ukradl. Ty vole, já jsem blbá, že jsem ho dala z ruky. Nevědí, no, tak co se dá dělat. Nemohl jste to někdo vyhodit, omyl? Ne, ne. Tak já jsem hezky kousnout do někoho, chlapečku, už tě máš jenom dvě srdíčka, víš o tom? Sakra, ten typek, který má ten dárek, já chci taky dárek, sakra. Pojď sem, pojď sem, ham, banán má hlad, šup. Ham. Ten týpek tady furt, haha, já mám ho, ha, je mrtvej, dobrý, co? Jako... Bílej méďa. Jo, týpek prostě, on se tam snažil furt neustále jako mi utíkat, ale chlapče, moc ti to jako nevyšlo, no? Moc mu to nešlo, jo, já jsem teďka jsem si dala dva banánky. Dala jsi dva banánky? Dárek. Já si vezmu dárek, první dárek. Dala jsem si dva dortíky, třetí dortík a já chci dárek. Mám dárek. Už jenom jeden. Šup. Jaký šup. Jeden? No má jedno srdíčko, tak už je jaký spapanej. Mám druhý spapanej, jo. Máš tady celkem dost těch pastiček. To jo, no hele, třetí spapanej. Docela jako papám, no. Jo. Makinko, kde pak seš, Makinko. Kde pak tě mám? Nikde. Počkej, já jako na to, že ještě 6 lidí, tak já tady jako moc jako nemůžu najít teda, no. My se všichni schováváme, víš? Mně to přijde, že se teda, ne, že ne, jako, já, bez legace, já fakt jako nikoho nevidím. Já tě ještě taky neviděla. To je docela napr, teda. Což je možná dobrý, jinak, kdybyste se divili, tak pode mnou opět mě, jak to říct, ona nespí, jo, ale prostě vydává strašně divný zvuky, takže díky mi, jo, mám takovou hudbu do pozadí divných zvuků, když leží a má přeškresený krk, zní to strašně divně. Prej hudbu do pozadí, vážně. Hudbu do pozadí, já to slyším, no, takže já si myslím, že to slyšíte i vy. Jo, já to taky tak slyším, no. Nevadí, už by mohly se otevřít dveře půl minuty. Sice jsme neudělali všechny puzzle, takže typu, že nám chybí vlastně dort. Jinak tahle týpka má můj banán v ruce. Jo. Tak to, určitě nám chybí dort a možná... Kolečka. Sorry, já jsem se zaseknul ve dveřích. No v pohodě, mě to nevadí, že se zasekl ve dveřích. Běž do háje. No co? A mě kde je exit, abych když tak u něj byl, že jo? Já nemám paru. A tady mám. Dva lidi mi teďko zdrhli, no, ale koukám, vy jste teďko tady. A někdo uklouzl?
Tím pádem nádhera. Ty dva lidi asi jsme to byli my, protože my jsme měli zelený očička, nebo já jsem měla zelený očička u jahůdky. Jo, takhle. Tak to už možná asi byla ty. Tak jsem sežral jednoho, no a druhej, co tady ho takhle jako vidím, tak on evidentně, ne že kempí, no asi jo. Přijde mi jako kdyby kempil, ale nevím proč jako kempí. Takže já si sem takhle zajdu. Holka je přímo pod tím v tělocvičně a je mrtvá. Je mrtvá, to je blbý. To je takový to, když si asi třeba omylem někdo někam dojde. Nebo si splete, jaký je mod, že jo. No, ale bohužel třeba. Tady se utíkat musím. Já dávám infekci. Sice asi bude escape, ale nevadí. Já dal escape, haha. Ne, dej infekci. No, pozdě už. To mělo být hned, a ne furt escape, ne. To je strašně jednoduchý. No právě, o to jde. Ne, to si můžeš hrát ve svém volném čase. Jo, a jak se ti bude hrát, když jsi banán? Ty už jsi zase banán? Ty jsi banán. Nejsem banán. Já tě neviděl. Vždyť jsem tam byla. Já jsem tě fakt neviděl. Sázka, že nejsem banán. Dobrý, jak je bílej média, no. Já jsem fakt tebe viděl, že jsi banán. Nejsem. A mám dárek, sice nevím, co mi dalo tam ten dárek. Taky jsem ti to neukázal, viď? No, přišlo mi, že ne. No nic, já beru dorty, já na dárky kašlu, já beru dorty. Drahej. Jinak kód je maky 437. Dobře, když to najdu, tak tam dám 437. Jo, já taky, když to najdu, tak tam když tak zkusím dát, ale uvidíme, no. Já tady jdu zase těma uličkama tady. Tím nevidím. Koníček, ten si vezmu. Já udělal puzzlečko. A čau, Maki. Čus. Proč jsem já tebe teďko viděl, jako kdyby si na sobě nahoře nic neměla? Nevím, ale tady další dárek. Bohužel je škoda, že nemůžete brát více dárků, že jako... Jo. Počkej, ty máš dárek jakože banán v obalu. Jo, v obalu, jo. Hele, 4, počkej. 3, 7. A sedmičku, hoď tam do sedmičku. Tak, mám to, ale zdrhám přímo před ním. Tak to máš jen tak, ty jo. No, to teda, dobrý, já jsem ho ochcel. Okay, já teďko budu asi už... kempit, ty jo, nebo já nevím, protože já chci ten banán mít. Ty chceš ten banán? Jo. Tak jo, beru si dort a jdu se obětovat, jdu tam dát poslední kousek, nebo dobře. Jeden z posledních kousků. Koníček si tady vezmeme během cesty, tady si vezmeme druhý koníček. A kdež je ten dort? Tady. Ještě jeden kousek nám chybí. Tak budu doufat, že ho tam někdo dopraví a já jdu si zpátky pro ten dáreček, doufám, že tam bude. Jo, hele, tady ještě jiný dáreček, tak si vezmeme dáreček jiný. Já mám ten banán v ruce furt a já se fakt kempím, bez legrace. Já tady mám dokonce další dva, takže kdybych mohla a měla tři ruce a kdyby to šlo, tak si beru všechny tři dárečky. Ne! Jak to řek, jak ty bych tam nemohl vidět? To není fér tohle. Mendo. Co? Ty jsi nám umřel a navýšil si nám čas, drahocený čas. No. Měla jsi udělat nějaký quest. Nějaký quest? Dík ty vogo. No to vypadá. Může se tohle stát? Já byla tak 2 cm od toho, to je nefér. Dobrý, no tak třeba příště mi to vyjde, ale pěkně mě to teďka nasralo. Bílej média je dobrý, musím uznat, jestli se na to koukáš, tak jsi dobrý a pěkně jsi mě naštval. Ne, teďka se mi změnili záda, to je divný, ne? Vždyť já tam nemám daný random. Cože, mám. Už jsem tu co? Nic, jenom že jsem umřela a zjistila jsem, že jsem měla daný banány na random, ty na zádech, tak jsem si dala, a ty jsem neměla na random, no tady, to nebudu. Měla, já si to pamatuju. Jo, měla fakt, ok. Jo, ale myslela jsem, že jsem měla jenom banány jako za ty, za který se budu schovat, a ne jenom ty záda, ale to je jedno. Teďka by mohla být ta infekce. Nebo banana split. Nebude, bude escape. Proč? Ale teďka už bych mohla mít větší šanci být banánem, jo, takže ji nemám. Dobrá, no tak nevadí, tak sbíráme opět další koiny. Na to, že jsme měli zatím jenom 2 hry a sebrala jsem už 13 koinů, což je celkem dost, ale těch 35 určitě dneska nezískám. Což jako nevadí, ale mohlo to být quest navíc. Nějak máme tady řízka. Viděla jsem, řekla bych, asi už bude doma. A já dostal... No, co jsi dostal? Já dostal chuť na řízek.
A za týden ho budeš mít. Za týden, říkej si, už jenom pár dní, už jenom pár dní. Máme to. To je pravda, no. Na ten se taky strašně těším, ale... A kód je 626. 626, dobře. Až najdu koho, tak ho tam dám. Zatím mám jenom v ruce dárek. Kodíček, kodíček. A tady je kolečko, ne, ty mi ho bereš, dobře, tak ti ho nechám. Jakže ti ho beru, už jsem u něj ale první, co to 6, je? 626, jo. 6, 2, 6. Bacha, tam je pastička, tam nechoď. Ty mi na to cvakáš, to je moje. Kazíš to? No. Ne, já to nekazím. Ty a kdo to kazí? Jak jako já? Já jsem si na to cvakal první. Ne. Já tam zadávala kód, tak samozřejmě, že jsi tam byl první. Tady jsou to dva, čtyři kusy dortů. Já nevím, kde ten dort je, abych ho tam dal. No, uprostřed na pódiu. Utíkej, pak utíkej, tady dveře, vezmu tady dveře a utíkám dál. No tam uprostřed, tady, přesně, tady na podu, utíš. Ještě chybí dva kousky. Tak si vem ten dort, proč máš dárek? Ne, a... já už jsem tam jeden dort dala. Chamtivče. To úplně bohatě stačí, že jsem chamtivče. Přispěla. Přispěla jsem, to stačí. Stačí, jo, důležité je se zúčastnit a přispět. Ano, a přispěla ano. Přispěla jsem a teď už pouze vyčekávám. Teď vyčekávám? Myslím, vyčekávám, ano. Vyčekávám na to, až se mi otevře za 40 sekund exit. Ale tady žádný už jiný, ne že dorty, ale dárky nejsou, tak kdy mám sebrat já si svůj dárek, hm? No ty právě, ty si máš vzít ten dort, víš, to je kompenzace. Je, já už jsem ten dort měl. A nebo dárek. A já chci jeden dárek. A nebo více dortů. Ne, já nechci ty dorty, strč je někam. Ne. Jeden dárek. Nebo více dortů. Ne. A přispíješ do společnosti mnohem více. Jo, tak si ty dorty vemte, já chci ten dárek. Ne. Jako je pravda, že jsem dělal jenom jeden, takže asi smůla. A musíš ho mít zrovna ty, že jo? Jo, měla jsem na to štěstí. Hele, 12 sekund to přežiješ a teďka vidíš banána, kde je. 8 sekund, tím pádem tady si vezmu můj coin, který jsem dělala. Já se potřebuji vysmrkat, protože jsem teďka přikala a potřebuji se vysmrkat. A utíkáme tady dokonce i pastičku, ale strašně divně. Nevadí. A zvítězili jsme, prošli jsme a dostala jsem 24 coinů. Wow, super. 25. Aspoň něco. Přesně tak, já si jdu vysprkat a dáme si ještě jednu hru. Tak, teďka by se mi líbilo, když teda nebude infekce, takže by mohly být ty dua nebo double. No, mohli bychom. Banána. Oni chtějí zrovna infekci. Dobře, tak dáme infekci, aspoň něco. Ono to vlastně vyjde jako na jednu stranu stejně. Jako jo. Dost podobně, utíct nemůžete a buď vás sežerou nebo ne. Máme dortíček, vlastně když se to tak vezme, tak tady vůbec jako nemusíš dělat ani questy. V podstatě jako jo? Takže, jdu si sebrat dáreček, který už mám. Kód zatím se mi neukazuje, kolik je, no. Kód je 357. 357, já akorát u něj totiž jsem. Okej. Okay. To bylo dobrý. A teďka musíme nějak zkusit vyskočit směr nahoru, dobře, tak nahoru ne. Kam jsi chtěla vyskočit nahoru? No já nevím, zkouším, abych se schovala, ne, ty vogo. Tady z druhý doprdčic, už jsem. Já jenom, co to je zase za zvuky? No, jeden banán mě začne nachytávat v místnosti, tak teda zdrhám. A pak najednou z toho východu, z toho mrňavýho, kde se schováváš, tak tam je další banán. A! Už, nemilé. Už chápeš. Nemilé, maky. Nebyla, ano, takže jsem krásný černý banán. Oh. Černý s bublinkama za sebou. S bublinkama? A koníček si vezmem. Ano, myslím, že tenhle ten zrovna banán jsem si pořizovala jako jeden z posledních, bych klidně řekla. OK. A jo, tady je ten kód, nejsi stále u toho? Oni vůbec nezbírají coiny. Já kempím. Ty kempíš. Jo, protože teďko musím přežít, že jo, teď ne, vlastně, to je zbytečný úplně něco dělat. No, jasný, chápu.
Naprosto ti rozumím, zatím jsem nikoho nesežrala. Vlastně v tuhletu hru se ti podařilo to, co jsi chtěla. Máš tu tvoji infekci a zároveň seš banán. Chcípla. Ne, seš banán. Jo, to je pravda. Když tady zase musím z toho tady vykodrcat, že jsem nevěděla, kde jsem. A je furt 4 lidi, tyhle, to jste se schovali tak dobře. Nevím. Mi neříkej, prolejzám každou skřínku, kterou vidím. Až to. Ne, to nesmíš. Jo. Máš tam aspoň okolo sebe banány třeba? Já nic říkat nebudu. Teďka to bylo divný, jak Panda byl sticha. To bylo divný, velmi divné. Já nic říkat nebudu. A jen nejsou tady třeba hustý by bylo, kdyby tady byly jako fakt třeba nějaký schovky. A což jako není, že jo? No, nejsou, ale no. Bylo by to... Někoho jsem sežrala. Jo? Omylem. Ani jsem nevěděla, že tam někdo je. Tak to já jsem nic neslyšel. Kurňa! Druhý, jo! Jsi nic neslyšel, jo? Ty jsi byl přímo vedle. Dobrý, tak ještě je teda jenom jeden týpeček nám chybí. A řízka jste snědli? Jo, ten už je mrtvý. Ok, chudák řízek. Mm. A byl chutný řízek? Nevím, já ho najedla, takže... Ale jinak bych řekla, že určitě ano. Doha, já teďka mám taky chuť na ty řízky. Ježišmane, tak si uděláme dřív. Ne, 10 sekund, my jsme to nestihli. Bohužel, posledního nemáme. Jaj. Sakra, mě vždycky překvapuje, jak oni prostě vlastně zvládnou ty 3 minuty prostě přežít, což je pěkně nefér. Ale já doufám, že se vám to líbilo. Bohužel, já jsem nepřežila Venda taky, nevím, jsme hned chcípli, nebo respektive já jsem chcípla, ale jsem ráda, že jsem si pochutnala na Vendovej. Doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme u dalšího videjka a užívejte poslední dny do Vánoc, takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.